Filo, díky za 13 měsíců a Gradův otec hodil 50 korun, brzy to bude 22 let od té doby, co jsem tě opustil. To není tak dlouho. Říká, ty se zjeme ti. Ne, že toho Radovana zase překouříš, když nemáš ten doutník. To f? Holapčere, co? Moment, koho, že mám překouřit? Mě překouříš ne, bez ne, doutníku. Ne, ne, ne. Já nebudu, hele, to, že není doutník, neznamená, že se uchýlím k Radovanovýmu koženýmu doutníku. A doleva. Tak, a tady si zapal svíčku. Bav hovada. Kámo, to co bylo za řev? To bylo, prosím, řev 12letý holky. To co bylo, teď můžeš kliknout na pauze, dej mi, jak se to nepauze. Takhle prosím křičej malí děti. Do píš! Á, ty kuň to blbá! Ty jsi takový píčus, debilní vole. Ty tady se řežu jak malou holku ty. Kundo jedna debilní. Hurt Lione, díky za 2500 korun. 2,5 Tak tady... Malíček, to je za absint. Hodně... Ne, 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 já to se nedotklo. To se nedotklo, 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 čili já, ne, to se nedotklo, kámo, já to neviděl, to se nedotklo, já to neviděl. Ale já nejsem Franta. Okej, okay, dobře, toto jakožto Češi schvalujeme. Ano, alkohol není droga, okej, okay? To je společenské vyžití. Jako, kámo, já chlastám každý den, ale fety, to svinstvo drž ode mě. Já mám radši přírodní metody. Rozeňuji nám dvojtěchu a zdravím i toho vedle tebe. Kdo to je? Z mostu, ty vole. Wow. Kámo, hele, neboj, ty vole, to dáš, hej, najdeš prostě nějakou, která bude tě milovat. Proto, jak, proto to tebe, jaký seš. Kámo. Nejmy si najdeš nějakou, která bude fetovat a pít tolik jako ty, to asi... Ty debile! Já nefetu. Jo? Maximálně. Ne, nefetu. Tady ta pasáž se mi líbí. Tady ta hra, kdyby byla celá, prostě projdi les mončičáků. Tady, Radovan je natolik retardovaný, že ho nejde vyděsit. Vždycky se buď dívá špatně, anebo je prostě autistický. Chalupka! Klesu zády ke mně čelem. Melicharův pohovor na famu. Pane Oravče, sundejte si tu kšiltovku, prosím. Naschledanou. Se začen, píčo. Proč máš prst v uchu? Jsem no. Nemohl ty tvoje hovna poslouchat. Vyndej ho. Fuj. To je nechutný. Kámo, to je fleška, ale víš o tom. To je z Resident Evil. Ty jsi strčil prst. A to ty ho používáš úplně na jiný věci. Jo, to používám. Bů čau Radované a Plešingr, jinak hezký narozeninový stream a grlul a grc a gra. Ty jsi Plešingr, jo? Držubu, okej? Okay? Držubu, tak mi říkají jenom moji kamarádi. Hvězdička prosím, podpořte dnes tohoto chlapce s lidmou, kterému dnes přišel exekuční příkaz. Jelikož se zadlužil, protože neměl léky, bů, všechno nejlepší vojdíšku. To je pravda, to je pravda. Vidíte to? Mám ligmu. Sure mám ligmu a zadlužil jsem se, protože už nemám na léky, takže jsem začal vařit meth jak Heisenberg. A místo vlastně nebudeš mít ty zuby. Jesse, musíme vařit. We need to cook. Je mi 22, jsem starý kokot, už prostě feels birthday man club, hoši. Proč máš zase narozeniny Vojtěchu, ojebáváš na donatech, však si je měl už minulej rok. Do prdele, kámo, přišli na mě. Kámo, ty vole, to bude normálně takových panáků, že když se dostaneš v té hře, tak už to zase bude. No jo, dobrej, skurvený, mám PIFK. Hej, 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 hoši, kdo tam dává to Feels Old Man Club? Jak jako starej? Jak jako starej? Takový mrožík. Vypadám snad, jak ty vole Feels Old Man emote? No to teda nejpadá, kámo, 22, to jsou úplně... Nevypadáš, staře. Trošku jako bezdomovec, ale nestarej. Nám, pane streamer.
Co? Jako bezdomovec, jak jsem oholený relativně čerstvě. Relativně, jo. No. Vojta právě viděl Radovan Venoma? Poslední epizodu Jenom Dobrého trailer. Doktora, co jiného bych se měl dívat. Radované, dobře, ok, teď chci tvůj profesionál. Radované, co ty děláš za práci? Já? Makáš rukama, jo? Jo, jo. Zdviháš cihly, prostě všechno, jo? Jo, jo, jo. No, prostě Radován maká rukama, jak správný Čech, jo? Zajde si na pivo, na který není DPH, díky Okamurovi. Počkej, na pivo není DPH. No, Okamura to chtěl prosadit, ale... No, každopádně, Radován prostě, reálná práce. Ale ty si, počkej, ty si první řekl, že on má reálnou práci a pak dělá to, co ty. A ty to tady jako házíš. Ne. Ty si řekl, hele, on pracuje, má normální práci a pak ještě dělá to, co já. Držubu. Když já ti řeknu, takže ty pracuješ a ty to hnedka házíš na mě. Ne, Radované, řekni mi, jaký máš názor na moji práci, je to opravdová práce? Teď řekni mi to, buď, brutálně upřímný. Brutálně upřímný, asi ano. Dostáváš za to prachy, baví. Ne, pro tebe je to zábava spíš, je to spíš zábava a máš za to prachy, takže bych to ani jakoby neklasifikoval jako práci. Co? Cože, ty smrde. Než ti odpověděli. Ty vole, jak Oldřich konečně do toho skočil, ty vole. Trvalo mu to díl než Václavovi. Kordus skočil na full time, když měl 200 subů, ty vole. Oldřich prostě na to čekal, ale konečně, ty vole. Počkat, moment. Rado vám postavil zeď, tu Trumpovou proti Mexičanu? Ale já ji navrhoval. Oh! Ne! On za to může, on jí navrhnul, kam on ale je. Ale oni mi ji sešle, ale já jsem tam chtěl mít plamenomety a zaminovaný pole ještě u toho. A on to skončilo u betonu, jo, takže jako nevím. Ty vole, ty jsi opravdový Američan. Američani tě milujou, ty vole, prostě. Hlavně ty nášlapný miny, ty byly hrozná sranda. Představ si, že běží rodinka Mexičanů, už si říkají, jsme tam. No. Já úplně vidím toho Američana. 2 kilometry prostě na amerických hranicích ještě minový pole. Já úplně vidím toho Američana, jak tam zrovna vojíždí prostě tu svoji sestřenici a díky moc, Radované, díky brácho, a teď vypadni z mýho pozemku, jinak mám právo tě zastřelit, protože tohle je Texas. Vydržím aspoň dalších 8 let. Ne, počkat, ne. Teď je mi dalších 5 let, abych umřel v 27 jako Kurt Cobain a Amy Winehouse. Všechno nej, pane. Máš to naplánovaný. Mám to naplánovaný. A taky mi jenom do 27 vystačí peníze. Are you sure about that? Takže... Taste of Slovakia, čili dnes pijeme Slovensko. Osobnosti CZ, 12. října slaví narozeniny. Stříška. I když jako já dneska slavím, ale máme až později, jo. Takže jsem vlastně prokletej, kam. Víš, že nesmíš slavit, ty vole, dřív. Ne, tobě ty dostaneš dvakrát tolik donatů. Co? Kámo, ty neří, nemůžeš jít tak líknout můj masterplan, teď jsi celý posrán. Ty to slavíš teďka se mnou. Já jsem to ještě ve čtvrtek oslavíš sám. Já jsem chtěl smazat záznam a ve čtvrtek dělat. Je. Já mám dneska narozeniny. Ty já mě je vlastně dneska 22. Čere, díky moc, udělal bych si druhý účet, sám bych si naposílal nějaký donaty, kdyby bylo. Vojto, to grabelal přeju ti. Dneska je ten den dneska s velkým T. Ten den s velkým T? S velkým D. Ty jsi takový dementibilní. Víš, jak jsem se proti tomu stekal a teďka to docela cumlám s radostí. Kamu to? Už jsem se naučil. Jenže ty, když jsi v rozjetej, tak cumláš cokoliv s radostí. Což jsem zjistil, když jsi jednou spal takhle. A já jsem šel okolo a... Kožený doutníček. Dneska se role obrátí. Edmong jsme si dali. Jo, ne, to nesmíš říkat, ty vole. Nesmím, já myslel, že tomu mám jednou udělat reklamu, já do prdele. Ne, tomu, jo, ale kamo, ten Edmong si nesmí pít na alkohol, takže nesmíš říkat. A tohle je sirup. Jo, no vlastně, dobrý, to v pohodě. To je proti kašli. Prostě nedělejte to, co dělá Radovan, neberte si ten Mad Monk předtím, než jdete pít, ok, není, nedělejte to, on je idiot, on je prostě idiot. Přesně podívejte tak. Se na něj, tohle je debil. On nepromuje tu značku. Ne, to jsou marťánci. A na marťánky hlavně nechlastejte, protože to, když chlastáte na marťánky, tak je vám třeba tak 7 a alkohol vám zničí mozek. No, a to já ojebávám, bylo jich 7. Ne, 6 absin, takže 7. 7 plus 1, co? Kamo, tady píšete od 5 do 10. Kamo, vy jste úplně hloupší než Radovan. Počkej, jakože já jsem hloupej? No jako jo, ale v porovnání četu jsi ještě docela v pohodě, ty vole. Tak to jo, tak to beru.
Počkej, moment, proč Melichar napsal jedničku do chatu, když jsem se ptal, jestli jsou nějaký gejové v chatu? Proč Melichar hodil jedničku, či ne? What the f? Zná tvůj chat. Ne, on zná sebe hlavně. Kámo, Melichar zase má experimentální období, už zase, ty vole. Já myslel, že už se z něj konečně vyloupnul. Ale ne, ty vole. Už zase chodí, ty vole, po Stodolní, vole, po Ostravě a... Čau, kluku. Hledáš někoho na... osamělou noc? Nemám u tebe slova, protože pro mě se to nevyplatí, ale na chvilku opustím své žiráci a popřeju ti vše nejlepší. Děkuju moc, mám tě ráda. Já sebe taky. Vojtěch má nejradši sebe, teda nejradši má prachy, pak má rád sebe. A kdo je dál? Dál je zbytek. A kde je Tereza? Prosím. Kde je Tereza? Já nevím, jestli je před mámou nebo po mámě. Co, počkat, jakože nejdřív jsou prachy, pak jo? Jsem já. Jo, a pak až to pořadí neznám. A pak až někde je Tereza, jo. Vojto, užij no. Si to jak dnes, tak i zítra. Kámo, ty o mě máš úplně strašný mínění, to vůbec není pravda. To je tak strašně nepravdivý. To je tak strašně, to je taková hrozná lež tohle. Taková hrozná lež. Strašná lež. No tak. Ne, nešaj na mě. Počkej. Ne. To je taková lež, ty vole. Normálně. Jaký ojebávky, čere? Bys tak to tak ještě je. Budu hladit kreditkou, vylepší se to. Já ho zabiju, ty vole. Pohladně tou kreditkou, dělej, pohladně. Tak. Kolik je na té kreditce? Na téhle moc ne. Tak to fujdi s tím hnusem do píči. Zdravím všechny CZSK Brothers s věkem nad 20. Hele, kdo má dneska narozeniny, si zlá. Komu je tu nad 20 a má IQ nad 100? Ha! Čau, jasně. Hoši, dnes se na mě tady vysrala buchta, tak jsem si koupil Metaxu Kringle. Ale s Radem Outlast do 2:30 pro 500 lidí, kámo, to si pamatuju. Radovan vůbec nevěděl. Vůbec nevěděl prostě, kde je Herdin, kde je Detain a nevěděl hlavně, kde jsou posraný dveře, pryč z té lokace, dement jeden. Zapiš si čárky jak v hospodě, já vždycky, když přijdu k tobě v hospodě, tak už tam máš minimálně 10 čárek. A to je za celou hospod. No to jo, ty klasický prostě Radovan. Hej, hoši, všechno je dneska na mě a potom u baru. Do piči, no nic. Potom u baru, Vojto, zaplať to. Vojto, zaplať, ty zmrde, skurvenej, to jsme udělali jednou, ty vole. To bylo, Radovan. Hej, jdu koupit, ne, Radovan ve spotu. Hej, Vojto, jdu koupit tvoje vodku s džusem, jo. Tak mi dej peníze. A říkám, dobře, tak tady máš 100. A on, co jsi čurák, aspoň 5 kg, ne, ty vole, takže nějakou pořádný základ. Matka jde kolem ložnice své dcery a uslyší divný bzučivý zvuk vycházející právě z této ložnice. Fíha. Otevře dveře a zjistí, že dcera právě používá vibrátor. Bastit. Otřeseně se zeptá. Co to pro Bůh děláš? Mami, je mi 35. Nejsem vdaná a tato věc mi celkem slušně nahradí manžela. Odejdi prosím pryč a nech mě být. Okej. Okay. Příští den uslyší dívčin otec nějaké vzučení, které vychází z dceřiny ložnice, ve které, když do ní vstoupí, najde dceru, jak vášnivě používá svůj vibrátor. Okej. Okay. Na jeho dotaz, co to dělá, dcera odpoví. Tati, je mi 35, nejsem vdaná a tato věc mi celkem slušně nahradí manžela. Odejdi prosím pryč a nech mě být. Zdravím všechny alkohochy a alkoholky a všechno nejuhlas JK lepší Vojto. Můžeš. O pár dní později. Matka se vrací z nákupu, položí nákup na pult v kuchyni a uslyší bzučivý zvuk, který tentokrát vychází z obýváku. Vejde do něj a najde tam manžela, jak sedí na gauči. Zírá na televizi. Vibrátor je na gauči vedle něho a bzučí jako šílený. Manželka se zeptá, co to tady k sakru vyvádíš? Manžel klidně odpoví, co by, dívám se zeťákem na fotbal. Ty vole, ty... Ukaž mi ho. Děkuju. Bylo pěkně teplý, ale... A ty máš ode mě dojít. Čere, koukejte, on mají svíčku. A kdyby se chtěl popálit, tak... To svíčko má ještě tady skříčku. Co ty jebe? Jsme zpátky live? Užij si dort. Dobrý, jsme zpátky live. Píčo, ty vole, to je tak dobrý. Ty vole, to je... Chopi svíčku, máš nějaký přání. Moment, já si musím něco přát.
Kde jsi vzal tu svíčku, ty vole? Já jsem měl kolem hřbitova. Kamo, ale nemají být 22 těch svíček? Kyni, o co jsme přišli? Odkud jsi okradl, kudy má okolo škočil, že jsi jel? Kolem hřbitova. Kamo, ty jsi ukradl tu svíčku na hřbitově? To bych si nedovolil. No, já si myslím, ty vole. Ukaž, já to musím utřít, tu svíčku, ty dobytku. Tam je kapesník, tady to popedím. Já mám tady další. Tady čistý. Já jsem taky čistý. Já ježiš, oh my dárek, čede monka omega. Tíká to? Ne. Netíká to, dobrý, ok, tak to je jedna z těch pokročilých bomb. Sure dortík vypadá pěkně, čede, podívejte se na to, to dělal Radovan určitě sám. A už Radovan, než co je to bílý. To bílý, to je tvoje extra přísada. To je moje extra. To je babičina. A kromě dortu jsem ti tady ještě... Ty koko. ...přinesl a zabil dárek. Tyba, to je lehký. Je to lehký, no. To je tak velký, ale je to lehký. A neklepe se to, hoši, kamo, co v tom je? Čere, Monka Omega. Můžu to ukázat na streamu? Určitě, chceš nůžky? Ty vole, já nevěřím tomu, že jsi tam dal něco, co můžu ukázat na streamu. Zase nic. Kamo, dal jsi tam vůbec něco? Zase nic. O! Tam je druhý balíček. Máš druhý dárek. Kamo, já mám dva dárky, čere, pok. Tam je druhý dárek. Tak to mě poser, tak to je jeba. Kamo, dva dárky. Je to tam. Dva dárky za cenu jednoho. Tyka, jaký deal. Přeji ti okay, spoustu čere, nových subů a celkově ať tě tvá práce i dál naplňuje. Buď zdrav a ať vám to i nadále s Terezou funguje. Máme tě rádi a grof. Děkuji. Koši! To jsem vždycky chtěl. Další noviny. Kamo, Radovan mi dal další noviny. Kamo, další dárek! Další dárek, ty vole! Ty vole, to už je třetí, kamo, já už mám tři dárky. Přesně tak. Já už mám třetí dárky, ty vole. Čumte na to, tři dárky z jednoho, ty koko. Tolik nedostaneš ani na Vánoce. Kamo, tak to je bomba, ty vole. Ty vole, čere. Dostal jsem další balíček, čumte na to. Máme další balíček, voice. Ok, co je v tom? Teď je zase zalepený. Jo, dal jsem si záležet. Kámo, a v té poslední krabici je... Oh! Kámo! Další noviny, čere. Ty kokot. A je v tom... Další dárek! Další dárek! Hej, jebe ti, Radovane, ty jsi nejštědrejší člověk na planetě. Kamo, čtyři dárky? Každý rád rozbaluje dárky. Čtyři dárky, jebe ti. Nevím, přijde mi, že mě tady akorát ojebáváš, Radovane. Dárkované. Ty koko, další krabice, čere. Další krabice, o můj bože, okej, okay, tak jo. V týhle z tých už něco doopravdy bude. Už to cítím, už ti docházejí krabičky. To si vykradl, ty vole, sklad, ty vole. Dětem, vole, co sbírají papíry ve třídě, tak si jim to ukradl, ne? Já jsem vybral modrou popelnici. Jo. No konečně! Čere, konečně. Konečně, kámo. Další dárek, ty vole, pátej, kámo. Nice. Další noviny, už ty bude, kámo, pátý dárek od jednoho člověka. To jak mě rozmazluje. Jebe ti. Tím se o mě normálně ty vole prostě rozmazluje, to je neskutečný. Okay, tohle je nejmenší dárek ever, ok? Tak tam je, kámo, jestli tam bude snubák, tak... Tam bude, tam tak řekneš ano. Tam je snubák, že jo? No. Já, jakmile to otevřu, tak ty klekneš na kolena. Čere, moment pravdy. Jenom krabička. Proč si, kámo, já koukám, co to je, ty vole. One Touch Select Plus. Jo. Testovací proužky, měření, kterému můžete důvěřovat. K měření hladiny glukózy v krvi pomocí glukometru řady One Touch Select Plus. Are you sure about that? Co se mi tím snažíš říct, ty vole? Že máš cukrovku.
A to jsi mi na to přivěz dort, vole. Tak jo, všechno jsem rozbalil, co mi Radovan chce sdělit, protože sdělení je silnější než předmět, ukáž. Ty jsi takovej kokot. Ty jsi takovej skurvenej čurák. To je debil, ty vole. To je takovej idiot. Kámo, já jsem si fakt myslel, ty vole. Ty jsi fakt dement, ty vole, dementní, fakt. Největší kokot. Ještě, že si přines ten dort, jinak bych tě vyhodil teď, moment, teď v baráku. Teď počkej, bych tě... počkej. Vy jsi to chtěl. Teď, jo to jo, ale vy jste jo to jo, prý chtěl jsem to, ale vyhodil bych tě z baráku. Já bych tě vyhodil, ty vole. Kamo, já se dostanu až k tý poslední krabičce. A tam na tom prostě, tam je proužek papíru. No jo, je to taková hra. A na tom proužku papíru. Je prostě chlupatý chlapský péro. To je píča. Jsi tak... Kamo, tak kde je píča? Ty jsi takovej deme. Ne, to... Jak dlouho jsi to balil, ty vole? Odkud to máme, jakou část máme sníst? Tadyhle tu bílou, tu postříkanou od Radovana? Nebo... banánovou. Tady tu banánovou. Typa jako kulka. Jo, jsem tě převez, to je zeleninovej dort. OK. Ještě trochu. No, zapíchni se taky. Taky se zapíchnu. Tak, dobrý. Výborný dort. Are you sure about that? Čerek, chcete taky? Dáte si? A za maminku. Jo. Jo, teď mi bude, já tě hele, Melika, já ti dám na ohlasy sure teď odposlech na stream, jo? No, povídej. Je mi to líto, Vojtěchu, včera mě zabásli za tu sérii z Budy, takže jsem nemohl dojet na tvojí oslavu. Are you sure about that? Nejdu do sprchy ještě, vole! No, chtěl bych ti... To je super. Ten fan natáhni do vany a zabij se. Koko, ty se bojíš toho, že se zhasne, dělej, hraj dál, ty ale jsi... já jsem nezasnul! To je někdy pěkný bordelář, to vypadá jak u tebe doma. Drž hubu. Co dávají v telce? Ty ČTčko, to furt jede v černobíle. To je koko. Ze televize jak největší uchylák. Takový lore master Radovan. Přesně tak. Pok normálně, Radovan vám tady řekne příběh actual. Takový překlad profesionální. Lucy totálně nasraná. Co se mnou lezeš u chvíle z televize? Já si chci zapnout ČTčko a ty mi prostě na mě vylezeš. Blbečku. Takže si jde Lucy hrát a Černej prostě přijde a... Mám tě tady zavřenou, holčičko. V kleci. A tady nějaká kamarádka. Jí pustí z klece. Já asi hraju za kamarádku a musím jí pustit z klece. Přesně tak. Velký černý zlo z televize. To určitě byl Moravec. A Lucy se kvůli tomu předávkuje, protože jí zavřeli v kleci a Lucy prostě taková svobodná duše nemůže být prostě zavřená v kleci. Deprese prostě a ještě zavřená, no šílený, tak si radši vezme jednu s velkou zlatou a pak jí nabídne tobě. Nejdřív to brala jako únik realitě, ale potom to prostě přehnala a skončila jak děti u stanice zoo. Ta ženská. Tam není. Je tam holka, tam sedí. Demente, ty vole, nemlaď do toho. Já už nemám prášky, já tady se hebnu na prášky normálně. Běž, doleva. To i ty má to projít. Pičo. Jo, hrám, ty vole. Viděl jsi to, jak na mě roztahoval nohy? Ne.
Teď jsem úplně někde mimo. Nebo nejsem. Jdeme nahoru. Viděli jste ju? Viděli jste ju? Víš co? Myslím, že by nám trochu hudby zvedlo náladu. To je přesně to, co teď potřebujeme.